techniku a taktiku, jo. To určitě raďte teďka rozpělí. Je to povolené. No, pozor. Tak, to jste začali z kostela, teda. Takže na první dráze paní Michalská za 1. Tak, teď pan Martin, zástupce stejné školy. Maťka je opravdu vysoko. Za 1 to sice nebude. Ano, děkujeme podávačům, paráda. Tak, přeložíme. No, se štěstím, ale sám. Dobře. Tak, teďka paní Lenka, mezi školami. Jediná odvážlivkyně za prahu 13, to je velká zodpovědnost. To je tlak. Zrovna ten nejdivočejší. Je dobrý, ale velká síla. Takže přeložíme na černou čáru, trenér přeloží podle pravidel. Tohle je ještě celkem dobrá pozice, to se dá ještě jako dohrát na pravou dech. Neříkám, že to je lehký, ale pořád to jde. A Slavonku ráno těsně kolem té třetí překážky. Tak Slavonkou jenom dobře. Tohle není stará, tady si dáváte slavý pohlazení, tak děti škrtíte. Dobře, tak o to víc minigolfu ještě máme, tak je poslední jde. Takže přeložit ještě a viděli jsme, že tohle se dohrát taky dá. Těsně kolem té překážky, třetí, doprava o mantinel. Už jsme to v tom jednom středu viděli dohrát. Tak, tělo se čeká, píšeme za 4, tady máme taky zjednodušené pravidla, jenom do těch 3 úderů. Tak, teď pan Alexandr, ten zastupuje taky Hornickou. Ten Martínek a hraje to proti všem. Ptal jsem, jak se to má postavit. Tak uvidíme, jestli jsem to dokonal. Podobná chybička jako ostatní, pokoušíte se dávat strašně silné rány. Akorát paní Irena dala trošku slabší a dobře to dopadlo. Uberte na síle, bude to přesnější. Tak, pan Alexandr zvedá. No a